Takže vážení přátelé, máme tady další mini problém. Jak vidíte, klička si dělá, co chce, tak je tady plenda. Prostě tady vratná pružinka, co je tady na té řídilce, prostě praská. Takže znova všechno rozebrat, všechno odmontovat, odpadkový koš, no prostě všechno. Rozebrat, pružinku vyrobit, nasadit a jdeme dál. A zase budeme mít tak na rok pokoj. Tak super.